Michal, já vás vítám u hry Auta, dneska si zahrajeme tohle. Ježíšku, a tady po mně chtěj, nevědí. Já jdu stejně sem, musíme to celý dodělat, takže jdeme závodit. Jasně, chci tohle. Protože před dalším dílem jsme dávali to černý, takže teďka si dáme to červený, nebo jakoby že stříbrný teďka. Tak jdeme na to. To je rychle jako jede. Já než se s tím. Jo, tady tudy. A jeď. Ty varo, to je dobrý auto, to turbo tam prostě zůstává. To bude rychlý. Čau, tak. Vyhráli jsme. To krásně frčelo to auto. Tak jdeme jasně, že jdeme na další. Tak dneska budeme jen závodit. Tak a tady teďka nebudu mluvit, takže mě neuslyšíte. Vyhráli jsme lidi, nice. Wow, tak jdeme na další hru. Takže my dneska musíme dodělat tohle ten a pak si můžeme zahrát tam ten první, nebo jak se tomu říká. Tak jdeme na to. Co nám zbývá? Už na chvíli zbývá strašně málo. A já bych chtěl tamto moje auto. Jsem moc rychlý. Proč neskusit tohohle sportáka? Trošku se na něm pojet. Tak jdeme teda na to. 3, 2, 1. Jedem, ale zase nebudu mluvit, jo? We'll be right back.
Tak jo, lidi, vyhráli jsme. Nice. Tak. Jo, to jsou doporučovaný. Tak jo, zase nebudu mluvit a taky si užijte hru. Tak jo lidi, dodělali jsme to. Doufám, že vás tohleto baví, mě to hodně. Tak. A já už by... Nebo ještě ne, ještě si zahrajeme. Já se omlám, já jsem si potřeboval jenom zívnout, já jsem trochu unavený. To jsem dneska strávil dlouho ve škole. Tak co si dáme? Dáme si teda tohle a jdeme teda hrát. Tak. 3, 2, 1. Jedem. No nic, tady teďka budu mluvit, protože chci vám poděkovat za ty odběratele, chci vám poděkovat za všechno. A děkuju, že vás tohleto moc všechno baví. A kdybyste mě chtěli něčím podpořit, tak můžete. Stačí, když mi budete dávat odběratele. To je moje podpora. Tak, když mi dáte odběr, tak já budu rád. Tak. Tak jdeme na to. Jdeme na další hru. A tam zase nebudu mluvit, tam si prostě budeme dělat takové hry. Jedem. Jo, to auto je strašně dobrý na drift.
Tak jo, lidi, vyhráli jsme, nice. Tak jdeme udělat další a další. Nějak se toho bát nemusíme. Tak, tam zbývá jenom pár, takže jdeme na to. Jo, oni mají strašně slabý rank, OK. Tak jdeme na to, lidi, doufám, že vyhrajeme zase. Tak pojď. Tak jo, lidi, vyhráli jsme, nice. Jsme dobří. Jasně, tady je ten rank, jasně. Tak. Jdeme se kouknout sem. Vyřeme. Ještě někde, jo. Jo, tady. No nic, lidi, já už si myslím, že jsme to takhle mohli ukončit, tohoto doděláme příštím díle a uvidíte dál. Tak, jo, tak čau.